today. My home is in Germany, but my spiritual home is in India, in Penukonda. Tatyana přijela do České republiky včera, přijela z Německa, kde je teda jako její domov, ale její duchovní domov je Indie, konkrétně Penukonda. So Penukonda is in South India. It is nearly 2 hours away from Bangalore, north of Bangalore. And I lived there from 2000 until beginning of 2012. So it was a long time, many, many years. Penukonda je v jižní Indii. Je to zhruba tak 2 hodiny na sever od Bangalore. A Tatyana tam vlastně žila od roku 2000, zhruba do začátku roku 2012, takže to byla opravdu velmi dlouhá časová perioda. Of course, in the beginning I had no idea that I would spend that many years there in this beautiful place. Samozřejmě na začátku neměla ani tušení, že tam na tomhle tom krásném místě stráví tolik roků. Penukonda, that spiritual ashram I stayed, is an ancient, a very ancient power spot. A Penukonda, ten ashram vlastně, ve kterém byla, nebo ve kterém žila, je velice, velice prastaré silové místo. And the word for power in the Indian tradition is Shakti. Like it's a Shakti spot where high spiritual energy, high Shakti energy is available in this land. A indický výraz, kterým vlastně oni označují sílu, je Shakti. A tohleto místo je opravdu jako Shakti spot, jako Shakti místo. Je to místo, kde opravdu proudí velice silná duchovní síla. Je tam obrovská Shakti, která je tam vlastně k dispozici. That means high positive vibrations are flowing there, no matter where you go. And it's not important that you believe in it. It has an effect on you just when you enter a place which has highest positive vibration. Automatically, the positive vibration will start to influence you, and you start to feel good. A vlastně jako by ta síla, ta duchovnost je tam ukotvená opravdu v té zemi. Takže prostě ta energie tam proudí, ať se děje cokoliv, ať už to člověk vnímá nebo nevnímá. A když to vnímá nebo nevnímá, tak ta energie ho okamžitě ovlivňuje. Takže ta energie tam vlastně proudí, člověk tam přijde a okamžitě se prostě začne cítit dobře. And it's an ancient place where since thousands of years a lot of spiritual people came to that place, visited, they did their spiritual practice there, they did a lot of meditations and energy processes there. So over time the energy was building up to become such a powerful place. A je to opravdu velice prastaré místo, kde už vlastně po tisíce let chodili tyhle ty duchovní bytosti, dělali tam svoje meditace, dělali tam vlastně svoje procesy a tuhle tu energii tam takhle vlastně budovali. Takže ta energie tam takhle po tisíce let vlastně budována a rozvedávána, aby se to stalo takhle silným, silovým místem. And it was exactly the same experience of that Shakti, of that energy that originally pulled me to India, to come to that place. It was an experience I had with that Shakti in such a strong, profound way that I've never experienced before in my whole life. A přesně tohle ta síla bylo to, co ji vlastně původně do Indie dovedlo. To, že vlastně měla velice hluboký zážitek s touhletou Shakti, s touhletou sílou, opravdu do takové hloubky, jako nikdy předtím v svém životě nezažila. The first time I heard about my spiritual teacher, about my master Sri Kaleshwar, was at a seminar where a teacher of him introduced him, and there was just a small picture of him, a little bigger than this one, and it was a little bit more in front. Actually, we should put him. But he's the reason why I spent 12 years in India and why I'm sitting today here. I saw his picture and I listened to what that person shared about him, about his experiences and what he is teaching. And then I got, you could say, I got hooked. My soul got hooked. I felt like, wow, this is exactly what I want. He described him as teaching ancient spiritual formulas that you can create basically high vibrations inside yourself.
A Tatyanna se vlastně první s vámi dozvěděla na vlastně semináři, kterého se zúčastnila, kde vlastně učitel tady v této tradici vyučoval a vlastně nějakým způsobem uváděl a právě tam viděla jeho obrázek, který teda byl něco větší než ten náš a byl trošku víc vpředu. A vlastně ten způsob, jakým ho uváděl, jak o něm mluvil, ji opravdu velice silně zaháčkoval, opravdu velice silně zachytil, protože o něm vlastně hovořil jako o učiteli, který učí prastarý duchovní formule, prastarý duchovní vzorce, který opravdu pomáhají v člověku vybudovat velkou sílu vlastní systém. And his main aim is by sharing this knowledge that through the practice of this knowledge, his main goal was to create powerful, strong souls like spiritual healers who are able to pull the spiritual energy and then charge their soul to become really strong, powerful souls that they, over time, themselves become like a channel that high positive energy is flowing through them, and wherever they go, they share that knowledge, they give energy transmissions, basically they create a positive atmosphere of peace, of love, to transform whatever negativity, all those crazy vibrations which are out in the world, to transform that from the negative into the positive. That was his main goal. And he said, okay, I'm getting signs. That's good. Okay, thank you. A vlastně ten učitel tam tenkrát i sdílel, že vlastně s vámi jeho hlavní cíl je opravdu skrze to, že bude sdílet tyhle ty formule, že bude předávat tyhle ty znalosti, že bude opravdu tímhle tím způsobem budovat velice silné duše, opravdu silné duchovní léčitele, kteří vlastně dovedou přitáhnout tu sílu, vybudovat ji k sobě a sdílet ji. A potom kamkoliv vlastně půjdou, tak opravdu budou sdílet ty znalosti, dávat transmise energie a opravdu transformovat veškeré ty bláznivé energie, které jsou kolem. Prostě opravdu umět přepínat tu negativitu v tu pozitivitu. And his main message was that everybody, every person, every soul has the same capacity inside of themselves that they can do high positive things in their lives. They can do energy healings. They can demonstrate a lot of powerful things. He said, in every person there is a huge light hidden inside of them. And through the practice, through certain spiritual sadhanas, practices, each person has the capacity to make that light bigger and bigger and bring that energy out and recognize amazing abilities and capacities they carry inside themselves. A s vámi opravdu velice silně věřil, že tu schopnost vybudovat to, o čem jsme mluvili, má každý. Že opravdu každý může udělat to, že skrze určité sádhany, skrze určitou duchovní praxi, může v sobě vybudovat opravdu velkou energii, že v každém člověku je vlastně ukryto světlo a skrze tuto sádhanu to světlo se může stát větším, větším a větším a člověk potom opravdu může dávat silná léčení, může dělat opravdu úžasné, dobré věci, že prostě tuto kapacitu má v sobě každý. And that was his ambition, to really create powerful spiritual healers, and he called it masters. He said, I don't want to have people sit in front of me and touch my feet and worship me as a big guru and you are that great and you are big and I'm small and please bless me, give me some energy. He said, how long, how far can you come to a guru and say, please take care of me? Where is the end? Where is the limit to that? He said, here is the knowledge, practice it, sit down, you can reach the same. You just need the knowledge, you need guidance, and that's all you need. A opravdu jeho ambice bylo vytvořit silné léčitele, silné mistry. On vždycky říkal, já nepotřebuji lidí, kteří vlastně budou sedět přede mnou a říkat a uctívat mě jako velkýho guru a říkat, můžu se dotknout tvých nohou, prosím, požehnej mi, dej mi energii. Říkal, jak dlouho, jak dalece takhle člověk může fungovat a chodit vlastně za nějakým guruem a prosit ho. Říká, to je to, co já nechci. Já prostě, tady máte znalosti,
praktikujte. Jediné, co potřebujete, jsou znalosti, potřebujete vedení a potom můžete všeho sami dosáhnout. So the first time I met him was in Germany, a few weeks after I saw the picture for the first time. And it was a weekend seminar where he had, on Saturday evening, we had a long meditation, a group meditation. A první, kde vlastně Tatyana potkala, tak byl právě ten seminář, kde vykládala, že viděla ten jeho obrázek poprvé v životě. A byl to vlastně seminář, kde měli velice, velice, velice dlouhou meditaci. And I was sitting in my meditation, and in the beginning I thought, oh my god, I cannot sit for 3 hours still, and I've never meditated that long, but okay, anyhow I'll try it. A že si říkala, to měla být tenkrát až 3hodinová meditace, a že si tam říkala, ne, to není možný, já nemůžu takhle dlouho tiše sedět, to prostě nepůjde. Ale zároveň si říkala, tak fajn, zkusím to. So in that group meditation, he was, of course, he was present with all of us, and he was, with his energy, with his being a channel for the cosmic energy, he raised the energy in the room to such a high level that everybody was completely out in a trance for a long time. A s vámi opravdu tam byl jako kanál pro tu energii, že opravdu dokázal přitáhnout tak velkou energii, vybudovat ji tam tak vysoko, vytvořit tam tak vysokou energii, že všichni opravdu byli po dlouhou dobu v naprostém tranzu. So in that meditation, for the first time in my life, I experienced such a tremendous strong energy and such a peace. There were no normal day-to-day, like the normal thoughts, like they were gone. Everything was just silence, and there was pure awareness and the feeling of really pure love and the feeling of being connected with everything. A bylo to vlastně poprvé, co v této meditaci zažila takhle obrovskou energii a taky vlastně takový opravdový mír, že opravdu zažila jako kdyby ten stav, kdy najednou tam nebyly žádný normální každodenní myšlenky, kdy najednou tam byl jenom obrovský mír, zároveň ale i velká přítomnost, velká pozornost, otevření a jenom vlastně schopnost cítit ten mír a tuto lásku, která tam proudila. So I would say that was the first time I really got in touch with, I would say it was my soul, my consciousness. I could really feel that and get an awareness of it, how it feels to feel your own soul. A že by dneska vlastně řekla, že to bylo poprvé, co se dostala do kontaktu se svou duší. Že by to opravdu nazvala, že se dostala do kontaktu se svou duší, se svým vědomím a opravdu si uvědomila, zažila si to, jaký to je vnímat vlastní duši. It was like somebody coming by and switching the light on. Bylo to prostě, jak kdyby někdo šel kolem a takhle zapl vypínač a rozsvítil. And it just felt so good that I felt like, oh, I want to know more about it, I want to feel that more often. And that was basically the main reason for me to decide I'm coming for Christmas 1999, 2000, for Christmas. He gave a big program, he invited everybody, and that was for me the main reason when I decided, okay, let's go there. I have to go there. I want to know more about it. I want to really know what it is, and I want to feel it. I want to know how to connect to it all the time. A tenhle ten zážitek vlastně bylo něco, co opravdu jí řeklo, hej, já prostě tohleto chci zažívat častěji. Chci... Change the energy from the negative to the positive. And that is basically a quality that develops once you charge your soul stronger and stronger and stronger. Then basically your light bulb, your soul energy, is not a small light bulb, where you send something out and you won't feel anything. It's rather than a big, strong battery, a big, strong soul battery. And then when a master is sending a sankalpa like that, it feels like boom. The energy is being shifted like that. A vlastně tato, tak říkala vlastně, že zažívala to, že ty přání se velmi rychle manifestují. Tak to je i mechanismus, se kterým vlastně pracují.
pracují všichni ti mistři, kdy opravdu oni pracují skrze své myšlenky, skrze své záměry, které vlastně vysílají takhle do stvoření, kdy opravdu ten mistr, když třeba vidí, že jde kolem nějaký student nebo nějaký člověk, který vlastně nese v sobě smutek, tak opravdu ten mistr udělá jenom to, že vlastně pomyslí na to, aby se to změnilo. Pošle svoji myšlenku, pošle to, čemu v indické tradici říkají sankalpam, a vlastně skrze tu svoji sílu a skrze sílu svého třetího oka dosáhne toho, že ta věc se stane. Že vlastně ten mistr nemusí dělat nic jiného, než když třeba před ním sedí student a ten mistr vlastně myslí na ten problém toho studenta, opravdu pošle ten záměr, aby ta věc byla vyřešena. A je to vlastně díky tomu, že vlastně, a to samé vlastně se může dít i pro nás, protože je to vlastně o tom, že postupně vší tou praxí, vším tím nabíjením se z té malinké baterie, z té malinkaté žárovky stala obrovská svítící žárovka s obrovskou kapacitou, kdy vlastně už to není ta malá žárovička, která prostě když takhle něco pošle, tak se nic nestane. Ale opravdu, když ten mistr pošle svoje sankalpam a to sankalpam směřuje k vám, tak to s vám opravdu zacuká, opravdu to cítíte. And he always emphasized that this light is in every person, in every soul. Everybody carries the same light. The only difference between a powerful master and a normal person is that they prepared their soul to become such a big light. And he said, you can do the same. I'm a master, you know, you can reach the same, you can experience the same, what I experience. You just need to have the right knowledge, the right guidance, and then you need to practice it. And then you can experience the same what I'm experiencing. A to světlo vlastně, o kterém byla řeč, tak to v sobě opravdu nese každý. Každý má v sobě tohleto světlo a sám mi vždycky říkal, že jediný rozdíl mezi vlastně tím mistrem a tím studentem je to, že ten mistr sám sebe vlastně připravil, aby to světlo vyrostlo do takovýchhle rozměrů, ale že ve své podstatě ho má v sobě každý. Každý má ten potenciál, každý má možnost dělat ty samé věci. A jediné, co potřebuje, jsou správné znalosti, potřebuje správné vedení a potřebuje dělat tu duchovní praxi. A potom je vlastně všechno možné. And he said, once you charge your soul, you're nothing but a pure consciousness person. A říkal, jakmile nabijete svou duši, nejste nic jiného než člověk čistého vědomí. And then you can experience also who you are. A pak taky můžete zažít, kdo jste. Like one time in a talk, he said, who are you? If you go in front of a mirror and look in that mirror, is that who you really are? No. No? Then who are you? I don't know. A s vámi během jedné přednášky se takhle do toho publika zeptal, kdo jste. Když se takhle stoupete ráno před zrcadlo, podíváte se do toho zrcadla, je to to, co opravdu jste. A pokud to nevíte, kdo teda jste? So how can you find out? Jak to můžeme zjistit? Jak to můžeme objevit? This question? Yes, I'm looking at her. Is the problem if you sit in the first row? Na pralíři. Ve škole. Jsem nikdy to nenesla, už pro měla bych se mnohem. She never wanted to sit in the front row, even in the school. A žádej si o nápovědu. Presa na palestánu, my se takový. Somebody wants to help her. Chce někdo pomoci s tou odpovědí? Jak na to dojít? Jak objevit, kdo jsme? Maybe as Tatyanna said, through the energy of the elements and meditation, mm-hmm. and like getting deeper into yourself. Mm-hmm. Já bych povědět, že možná to, co Tatyanna naznačovala, přes energii pěti elementů, přes meditaci a skrze to, že se třeba bude nořit víc a víc vlastně do těchto stádií a sám do sebe. Mm-hmm.
Yeah, exactly. Through the purification. It's like our physical body and the blocks what I described, the purification you need to go through, it's like an onion with several layers. And through the purification, you're able to access the deeper levels of your being, of your consciousness. Like in my experience, when I met Swami Kaleshwar for the first time, when I felt something which I never felt before in that intensity, but I had no idea what that is, it was a deeper level of my consciousness. It was the first time I felt getting in touch with my soul. Ta odpověď je opravdu, že skrze to pročišťování, že je to vlastně, když máte cibuli a takhle odloupáváte vrstvu za vrstvou, že vlastně skrze to pročišťování, skrze to pročišťování všech těch bloků, které tady byly zmiňovány, člověk vlastně jde hlouběji a hlouběji a hlouběji se vlastně dotýká své vlastní bytosti, svého vlastního bytí, své vlastní duše. A že to je vlastně i to, co Tatyana zažívala, že nikdy předtím nezažívala tak blízký kontakt se svou vlastní duší. And like I mentioned, the five elements is the basic teachings. And then his teachings move up to the higher levels of consciousness, where, for example, teachings where you learn how to leave with your soul, this physical body, where you're able to exit and you're also able to come back into this body. And through an experience like that, you definitely get to experience I'm not this physical body. A vlastně to učení o pěti elementech je vlastně jenom základ, je to taková jako fundace těch znalostí a postupně to jde do vyšších a vyšších úrovní, dotýká se to vyšších úrovní vědomí. Jedna z věcí, která třeba je součástí, je to, že se člověk může naučit, jak se svou duší vědomě vystoupit z těla a pak se zase vrátit. A to je vlastně zážitek, který člověku opravdu ukáže, jako rozhodně tohleto tělo nejsem. And that is actually the key he gave to us as his students. He said, if you want to know who you are, you need to know where you're coming from. A další věc je, že vlastně pokud člověk chce vědět, kdo je, tak taky potřebuje vědět, odkud pochází. And if you know where you're coming from, then you also know why you came in this lifetime. You know what is your dharma, your duty in this lifetime. And then you also know where you're going after this lifetime. Once you know where you're coming, you know where you're going, right? A když vlastně takhle víte, odkud jste přišli, tak víte, proč jste sem přišli, proč jste přišli do tohoto života, co je vaše dharma. A když takhle víte, odkud jste přišli, tak taky víte, kam se jednou budete vracet. Když víte, odkud jste přišli, víte, kam půjdete zpátky. And like I shared before, the first miracle he demonstrated to me with that vibhuti, with that ash. Like where was he taking the energy from? Like what was that? It's the same source where we are coming from. It's pure consciousness. Pure consciousness brought into form. And it's the same with our soul. There is one source, one womb, where the consciousness manifests into form. There is one source, one God. We all belong to the same source, and that is pure consciousness. Tak jak vlastně Tatyana na začátku sdílela tu zkušenost s tím zázrakem, s vibhutím, tak odkud vlastně to vibhuti se vzalo, odkud on ho vlastně přitáhl. Přitáhl je opravdu z toho čistého vědomí a to je ten samý zdroj, ze kterého vlastně přicházíme my. Je to vlastně o tom, že je to čisté vědomí stažené do formy. A je to vlastně z jednoho velkého zdroje, z jednoho velkého lůna. My všichni vlastně pocházíme z toho jednoho velkého zdroje, z toho jednoho vědomí. Jsme vlastně takhle tím jedním. So it doesn't matter if we live in Czech Republic, in Germany, in India, in America, doesn't matter. We basically have the energy does not have any tradition or belief system. It's not limited to Christianism or whatever belief system. The energy does not have any
religion or tradition where we put a boundary around. A je opravdu úplně jedno, jestli člověk z Ameriky, z České republiky, odkudkoliv je. Ta energie opravdu nemá, energie jako taková nemá žádné hranice, nemá žádné náboženství, nemá žádnou tradici. Energie jako taková není limitovaná žádným systémem víry, ať už křesťanstvím nebo jakoukoliv jinou oficiální vírou. Prostě pro energii neexistuje hranice, opravdu je to jedna energie. And in the ancient tradition, the source where Swami has his knowledge from, the palm leaf manuscripts, he said in the ancient days they had no religion. It was just pure consciousness, pure love principles. But there was no religion. A vlastně z té doby, odkud pocházely ty knihy z palmových listů, což byl vlastně ten zdroj Swamiho znalostí, tak on říkal, v těch časech oni neměli žádné náboženství. Tady bylo prostě jedno čisté vědomí, tady nebylo nějaké jedno náboženství. Like the rishis or the yogis, they sat in nature, they went away from the big towns, they spent a lot of time in nature, and then they put their attention inside, like basically all their senses. They put, instead of focusing on the outside world, they focused on the inside, and they connected to the elements, and then in their third eye, they could basically see, through their third eye, in the space, they could see the mantras. In the space, they could see the vibrations. And then they wrote these mantras, these sounds, they wrote this down as a gift for everybody chanting these mantras, being able to connect to those cosmic energies. A opravdu ti dávní jogíni, ti dávní rishiové vlastně šli takhle do přírody, drželi se dál od nějakých velkých měst a opravdu sedli do té meditace a stáhli tu svoji pozornost opravdu do sebe. Nerozptylovali se tím, že by ty smysly vlastně zaměstnávali tím okolním světem, ale opravdu se stáhli do toho nitra a postupně vlastně v tom prostoru, v tom třetím oku vlastně byli schopni vidět mantry, vidět jantry, vidět tyhle ty formule a tyhle ty formule pro nás vlastně zapsali a nechali nám je jako takový dar vlastně pro nás. And this is what he basically wanted to share with the world. In the past, this knowledge usually had been always given to just a few students. One master had just one student or a few students. And Swami said, right now there is so much negativity in this world and so much up and downs. It needs more people who know how to connect to higher energies that they can help transform the negative energy into positive energy and create a more peaceful, more loving atmosphere here in this world. A vlastně tyhle formule, tyhle znalosti bylo to, co chtěl s vámi sdílet, protože dřív vlastně byl ten typ znalostí předáván vlastně jenom v úzkém vztahu jednoho studenta, jednoho mistra, nebo jednoho mistra, jenom pár studentů. Ale s vámi vlastně chtěl tyhle ty znalosti předat mnohem širšímu publiku, protože říkal, že vlastně v dnešní době je tu tolik negativity, tolik prostě negativních energií, že to chce prostě mnohem víc duší, které tady budou přítomny a které budou mít tu schopnost vlastně přetnout to negativní v to pozitivní a vytvořit opravdu tady na světě mírumilovnou, krásnou, láskyplnou atmosféru. So first we need to create that peace and love within ourselves. And then once we create that happiness inside ourselves, we can start also making other people around us happy, like friends, family members, whoever comes in our way. But first, the first step is basically the self-healing within ourselves. What I described you in my first years, this up and downs, that was a period of self-healing. A samozřejmě ze všeho nejdřív potřebujeme tu lásku a ten mír a tuto tu harmonii vytvořit sami v sobě. A jakmile to máme jednou vytvořeno sami v sobě, tak můžeme tuhle energii začít sdílet se svým okolím, se svými přáteli, se svou rodinou, s kýmkoliv, kdo nám přijde takhle do cesty. Ale ze všeho nejdřív je to o tom vytvořit tuhle energii nejdřív v sobě samotných.
ta první perioda, nebo ta první etapa na téhle cesty je sebelečení, je to o nás. Je to tak, jak Tatyana popisovala ty první roky těch velkých vln, tak to přesně byla ta etapa toho, kdy probíhalo toto sebelečení. Show me the way, take me to love. Another world, how I long to be. Where fallen stars must lie, roses bloom, never die.